Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 23, 61, 32, 60, 79, 20, 18, 52, 8, 39, 62, 19, 65, 70, 43, 31, 49, 3, 67 a číslo 13. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. Devět, sedm, pět, nula, devět a nula. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.